klubu Beach Volleyballu tady v Chodově. A mohu vám říci, dámy a pánové, že to bude opravdu stát za to a že jste ve správný čas na správném místě. Koukám do zákulisí, kapela odešla, máme tam učinkující další, nikdo vzadu. Ježišmarja, no to je situace. Co nám tady chybí? Možná, teď mi to připomíná přesně ten filmový festival, když vám do sluchátka řeknou, prosím tě, v tom následujícím voze jede český scenarista a vystoupí indická herečka. Tak to je přesně ta chvíle, kdy mi říkali, že v zákulisí budou připraveni. Možná, že chtějí potlesk, nevím. Teda ještě jinak. Ještě jinak, abych to upřesnil. Jirka mi kladla na srdce, že chtějí frenetický potlesk. Víte, co je? To je bouřlivý potlesk. A máme tam... Ne, jo. Zvukař je připraven. Jirko, my máme všechno připraveno. Ano, to je taky Jirka, ale my opravdu v zákulisí, já se... Petře, prosím vás, vy s tebou vzadu, jsou tam naši další hosté? To je situace teda. No, já nevím, tak možná mi tak vůbec bude slavit, nevím. Nevím, že se to představí. Děkuju, výborně, ano. Tak dokonce máme už dámy na stole. Koukám se po celém tomto sále, já si říkám, odkud by mohli přijít možná z diskotéky, ale ne, nepřijdu z diskotéky. Dámy a pánové, řeknu jedno jediné. Naši hosté, interpreti dalšího vystoupení, toho půlnočního, už jsou připraveni, jsou to trenéři. A já poprosím našeho zvukaře Jirku, aby teď pustil hudební základ a vás poprosím, abyste naše další učinkující přivítali ještě jednou tím nádherným potleskem. A vy to umíte! Thank you.